Já vás vítám u tohohle videa a v dnešním videu já se omlouvám, mám trošku rýmičku. Takže v dnešním videu si rozebereme dopodrobná chov těchto zvířátek. Co to je? Je to strašilka. Strašilek je spousta druhů, tohle konkrétně je Sungaea eta. Je to strašilka, která na první pohled připomíná klacek. Strašilky jsou bezobratlí s proměnou nedokonalou. Co to znamená? Proměna dokonalá znamená to, že zvíře projde vlastně 3 fázema života. Z vajíčka, který naklade dospělej, se vyklube nymfa neboli larva, která žere, pak se zakuklí a z té kukly nakonec vyleze dospělej brouk nebo jiný druh hmyzu. Když to právě tady tyto, což jsou strašilky, mají proměnu nedokonalou. To znamená, že z vajíčka se vyklube zvířátko nebo mláďátko, který už velice připomíná vlastně dospělého brouka nebo jiný druh toho bezobratlého. Co se týče teda péče, kvůli tomu tady taky jsme, tak strašilky jsou vlastně extrémně nenároční, protože jim stačí jakákoliv nádoba. Nejčastěji to je nějaký terárko, nebo se dá použít i nějaká veliká sklenice, nebo plastový box. Třeba v té sklenici mám lupenitku Phyllium giganteum, což je největší druh lupenitky, ale tady tam je teda ještě docela maličká, ona ještě vyroste, to se nebojte. Tak tu mám tady, v tomto, jo, jenom takováhle sklenice. A tady tyhle strašilky, tak ty mám v plastovém boxu zatím, ale plánuju je přendávat do terária. Jsou tam 3 samice a 1 sameček. A vlastně co do toho boxu dát? Nejčastější podestýlka se používá papírové kapesníky, protože celkově ty strašilky vlastně po té podestýlce vůbec nelezou. Většinou se zdržují někde víc nahoře, přece to jsou jako stromový zvířata a navíc ty papírové ubrousky se velice jednoduše vyměňují, když jsou špinavý už. Protože tady tyhle zvířátka samozřejmě taky vylučujou. Jako další je potřeba v té nádobě nebo v té ubikaci mít krmení. To krmení vlastně tvoří zbytek té ubikace. Je to většinou ostružník, ale i jiné rostliny. Dělá se to většinou podle toho, že když si ty strašilky koupíte, tak vlastně podle toho, na čem jsou rozkrmený od mláďata, tak tu rostlinu pak jim dáváte celý život. Většinou se to tak dělá, ale jdou přeučit i na jinou rostlinu. Jo? Nejčastěji asi používanou rostlinu na krmení strašilkou je ostružník, který se dá dobře sehnat, protože roste vlastně skoro všude, v každém lese a v zimě je taky zelený. I když často vlastně usychá, ale když někde fakt pohledáte a budete třeba i hrabat pod sněhem, jo, taky jsem to dělal, tak ten ostružník najdete krásný zelený. Jakože třeba, když se podíváte, tak tady tenhle ostružník jsem vyhrabal spod sněhu, jo. Takovýhle krásný zelený. Takže tak. Ty rostliny se většinou dávají do nějaký nádoby s vodou, protože pak samozřejmě díl vydrží v té ubikaci a nemusíte je tak často vyměňovat. Ta nádoba s vodou by měla být nějak zadělaná, aby do ní ty strašilky nemohly nějak spadnout a utopit se, ale když je dostatečně vlastně zaplněná tím ostružníkem nebo jinou rostlinou, kterou je krmíte, tak vlastně ty strašilky se tam ve většině případů nedostanou. Další rostliny, kterými se dají krmit strašilky, jsou například třeba maliník, růže, některé druhy se krmí třeba i břečťanem nebo dalšíma rostlinama, které jsou prostě i v zimě zelený a neopadají. Protože samozřejmě i v zimě jim musíte podávat potravu. Co se týče nějaký teploty
nebo vlhkosti, tak teplota stačí pokojová, i když mají radši trošku vyšší, takže určitě nedávejte na nějaký místo, kde je nízká, spíš takových nějakých 23-24 stupňů, klidně i víc. A co se týče vlhkosti, tak většina druhů má rádo velmi vysokou vlhkost, kolem 80 až klidně 90%, takže je potřeba i tu upíkaci přizpůsobit tomu, aby ta vlhkost neunikala nějak rychle a vlastně v té ubikaci se držela. Tomu napomáhá vlastně i ta nádoba s vodou, ale co musíte dělat je, že třeba já, tak alespoň 2krát denně jim to vlastně porosím a tím tam udělám tu vlhkost. Jak jste si mohli všimnout, tak u tady těch strašilek tam mám i nějaký 2 klacky. Ty samozřejmě nejsou potřeba, protože i po těch ostružinách se oni dost nalezou. Já jsem je tam ale jenom chtěl dát, aby to bylo zase takový zajímavější a nebylo to tak extrémně prázdný. Co se týče nějakého rozmnožování u strašilek, tak strašilky jsou takzvaně partonogenní. To znamená, že k tomu, aby se úspěšně rozmnožili, nepotřebují samce a samici, čili vlastně jedince od obou pohlaví, ale stačí samice, která sama dokáže naklást vajíčka, ze kterých se vylíhnou opět jenom samice. Pokud máte ale i samce a ty vajíčka, které ta samice naklade, jsou oplodněná, tak se z nich může vylíhnout i samice, i samec. Takže takhle to má prostě příroda vymyšlený, je to docela jako zajímavý. Každopádně, když vám ta samička teda naklade ty vajíčka, tak je dobrý ty vajíčka vzít z té ubikace, nenechávat je tam a dát je do nějaké krabičky, kde budete udržovat ještě vyšší vlhkost, ale i vyšší teplotu. To se pak dá docílit třeba toho, že tam dáte topnou podložku na stranu té krabičky, která vám tu teplotu bude udržovat ještě vyšší. Některé druhy strašilek ty vajíčka kladou tak, že je prostě vyhoděj nezájem kam, a někteří to dělají tak, že je ty vajíčka zapichujou do substrátu. Proto u těch druhů, u kterých zapichujou ty samičky ty vajíčka do toho substrátu, je dobrý mít buď to substrát po celé ubikaci, anebo když nechcete tam mít substrát, ale přijdou vám lepší ty papírové ubrousky, tak tam mít třeba alespoň nějakou krabičku se substrátem, aby ta samička tam mohla ty vajíčka naklást.